Zodpovědnost je za vraždu novinářky Lairy McKeerové při nepokojích v severoirském městě Londonderry se přihlásila radikální republikánská organizace Nová Ira. 29letou ženu podle ní zabil jeden dobrovolník, informoval dnes list Irish News. Pozůstalým Nová Ira vyjádřila plnou a upřímnou omluvu. Severoirská policie dnes oznámila, že v souvislosti se smrtí McKeerové zadržela 57letou ženu. Ve studiu je Krištof Kruliš, analytik výzkumného centra Asociace pro mezinárodní otázky. Dobrý den. Dobrý den. Přičítáte smrt mladé novinářky, která pracovala na knize o záhadných zmizeních několika dětí a mladých mužů během konfliktu v Severním Irsku náhodě? Jak to vysvětluje Nová Ira? Tam asi není až tak moc sporu o tom, že došlo ke střelbě směrem k policistům a obětí se starala novinářka. Problémem toho samozřejmě je ta jistá bagatelizace toho samotného činu, že jenom už i ta střelba ze strany na policisty je ze strany Nové Iry považována za něco jako legitimní obrana, což samozřejmě většina Irů, většina obyvatel Severního Irska, jim to prostě připomíná to, co se odehrávalo v době toho rozbouřeného etnického konfliktu, a svým způsobem to připomíná, že ten konflikt ještě neusnul. Takže to je ten hlavní problém, to, že asi cílem nebyla novinářka a pro výkon svého povolání. Tam to by se dalo předpokládat. Ono ostatně Nová Ira má nějakým způsobem navazuje na tu tradici irské republikánské armády, které s tím terorismem se snažili vždycky držet na nějaké hraně, to znamená, měli takzvané legitimní cíle, to znamená britské vojáky, představitelé policie. V případě, že udělali bombový atentát, tak většinou byl doprovázán telefonátem k zvarování, kde ta bomba je, aby nedošlo k újmě na civilním obyvatelstvu. To znamená, tohle to nebyl legitimní cíl ani pro Iru v době, kdy ten etnický konflikt byl rozpoutaný, ani pro Novou Iru přinejmenším v tom, jak ty útoky v posledních době prováděla. Tak z tohle z toho důvodu lze tedy předpokládat, že ten největší problém je opravdu v tom, že to připomíná zpátky to, co, s čím bylo Severní Irsko konfrontováno před 20 lety. Co to tedy je za organizaci? Už jste to naznačil. Co je jejím hlavním cílem? Je to vlastně pohrobek irské republikánské armády, ta její část, která nesouhlasila s těmi dohodami velkopátečními, které se zavázaly vlastně k ukončení nějakému používání násilí, byl vytvořen nějaký systém, na základě kterého v budoucnosti by mohlo být hlasováno v Severním Irsku o jeho budoucnosti, jestli by třeba nemělo připojeno k Irské republice, ale do té doby se zdá používání tohle, dosažení tohoto cíle násilnou cestou. Nová Ira, nebo ještě v tom roce 97, kdy vznikla ta pravá Ira, která pak byla v roce 2012 přejmenována na Novou Iru, protože se spojila ještě s nějakými dalšími paramilitantními organizacemi, které zase měly třeba na starosti spíš takovou, se zaměřovaly na nějakou pouliční válku gangů v Dublinu, boji třeba s jinými gangy, které se zaměřovaly na distribuci drog, takže je to víceméně směsice těchto dvou směrů pohrobku irské republikánské armády a těchto těch nových gangů nebo paramilitantních ozbrojených složek, které mají za cíl vytvořit Irskou republiku. A jsou samozřejmě ilegální, nejsou navenek nijak zastoupeny, kdy oni, když třeba tuhle tu zprávu předávali médiím, tak využívali nějaké takové to tajné slovo, které předají médiím, aby média věděli, že opravdu to pochází od nich, protože takým způsobem se třeba varovalo před těmi bombovými útoky, protože kdyby kdokoliv mohl zavolat a musel by se jednat jako s potenciálním teroristou s ním, tak tam samozřejmě by to jakby se došlo by k inflaci těch telefonátů, takže byl smluvený signál a to platí, se používá ještě do dneška. Zároveň je tam ještě určitá jakoby politická strana, která vznikla v roce 2016, strana osvobození, je to krajně levicová strana, která chce vytvořit Irskou socialistickou republiku na území celého Irska a neuznává jak severoirské zřízení a ten systém jako takový, tak i irskou vládu v Irské republice, protože podle nich není volená celým Irskem, takže ona se účastní voleb, ale neúčastní se zasedání těch jednotlivých reprezentativních sborů. Jenom s
způsobem chce v temi tou svojí účastí ve volbách dát najevo, že je část obyvatelstva, která s tím systémem jako takovým nesouhlasím, ale je to radikální, marginální strana, která stála vlastně na pokraji společnosti. Proč se organizace, a nevím, do jaké míry to mám dát do uvozovek, upřímně omlouvá za vraždu novinářky, může Novou Iru tento omyl nějak poškodit v očích veřejnosti? Určitě ano. Je to věc, kterou přesně Ira v době těch starého konfliktu, který končil tomu 97. roce, tak se snažila vždycky hrát přinejmenším, aby získala nejenom tu radikální část populace, která je velmi malá, ale aby získala sympatie i širší části Irů. To znamená, snažila se ten svůj boj nějakým způsobem alespoň navenek zabalovat právě do těch, do toho legitimní cíle, neútočíme na civilisty. A tohle je věc, co překračuje všechny meze, to znamená, útok na novináře nelze ospravedlnit ani v rámci toho, co by Ira byla nějakým způsobem schopná strávit v rámci těch svých pravidel. Samozřejmě je to stále terorismus, je to stále útok na legitimní orgány státu při výkonu jejich pravomoci. Oni ti policisté se jenom kontrolovali, jestli se neshromažďují zbraně v přípravě na nějakou připomínku toho velikonočního povstání v roce, které bylo teďka 103. výročí, a policie samozřejmě udělala pravidelnou razy, aby zjistila, jestli se neshromažďují zbraně a výbušniny právě v očekávání, že by v souvislosti s tím výročím mohlo k něčemu dojít. Tam došlo k určitému srocení, které prostě bylo vyvoláno tou kontrolou, a přitom došlo ke střelbě na policisty. Je to prostě i pro Iru věc, která nebyla asi záměrem. To byl Krištof Chruliš z Asociace pro mezinárodní otázky. Děkujeme. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.